Spisovatel Primo Levi, jeden z nejvýznamnějších analytiků života v koncentračním táboře, se narodil 31. července 1919 v židovské rodině v Turinu. Jeho otec, César Levi, byl inženýr, který pracoval v Maďarsku a ve Francii. Matka se jmenovala Esther Luzatiová. V letech 1934 až 1937 studoval Lévy Liceum, byl dobrý žák, nicméně neměl v lásce dějepis a italštinu, z níž propadl. Roku 1937 se zapsal na chemickou fakultu. O rok později byly v Itálii vyhlášeny rasové zákony. V té době se Levi seznámil se Sandrem Dalmostrem. Společně objevili hory a získali lásku k horolezectví. Jeho přítel později padl, v roce 1944, jako jeden z prvních členů Piemonského hnutí odporu. V roce 1941 složil Levi doktorát z chemie a odstěhoval se do Milána. Tehdy se mu život naprosto změnil. Jeho sestra Anna Maria vstoupila do partizánského oddílu Spravedlnost a svoboda a nad San Vincent de Valedosta se připravovala malá bojová skupinka. 13. prosince 1943 byl Levy zatčen a poté, co přiznal své židovství, internován ve Fosoli, za necelý rok byl transportem číslo 8 odvezen do Osvětimi. Cesta do lágru trvala čtyři dny. Lévy se stal číslem 174 514. Jeho situace v táboře se trochu zlepšila v posledních měsících roku 1944. Jako chemik měl totiž pracovat v továrně IG Farben a italský zedník Lorenzo Perone mu tajně nosil jídlo. Počátkem ledna 1945 dostal Levi spálu, a jako beznadějný případ byl ponechán svému osudu na ošetřovně. Unikl tak pochodu smrti při evakuaci tábora. 25. ledna přišla do osvětími rudá armáda. Lévy pak absolvoval řadu cest od lágru k lágru. Do Turína se vrátil 19. října. Za rok už pracoval v továrně Aviglianu, založil rodinu a psal svůj nejslavnější román Jeli toto člověk? Kniha vyšla roku 1947. Česky v nakladatelství Sefer v roce 1995 ve výborném překladu Drahoslavy Janderové a prodalo se jí pár set tisíc kusů. Lévy se pokoušel uživit ve svobodné povolání, ale byl neúspěšný. Zaměstnal se v továrně Slíva jako chemik a pracoval v ní téměř 30 let. V roce 1958 vyšel znovu jeho román, tentokrát ho proslavil po celém světě. V Itálii se prodalo 500 tisíc výtisků. Kniha byla přeložena do mnoha jazyků a řadí se ke klíčovým literárním svědectvím z táborů smrti. V roku 1963 vychází Lévyho kniha Příměří a následují další díla. Příběh z přírody, rok 1966. Z roku 1971 formální chyba. Prvky života z roku 75. Francouzský klíč, 78. Kdy, když ne teď, 1982. Polovině 80. let cestuje Lévy do USA. V roce 1985 vychází jeho eseje Jiné povolání a roku 1986 jakási Literární závěť potopení a zachránění. Český index 1989 a Mladá fronta v roce 1993. V sobotu 11. dubna 1987 spáchal Primo Levi v Turíně sebevraždu skokem do šachty schodiště svého domu. V rozhovoru s Filipem Rotem o sobě Levi řekl: Prožil jsem lágr s plným vědomím, pokud to šlo, a potom jsem se pokusil vysvětlit ostatním i sám sobě, co to znamenalo. Ani v nejmenším jsem nechtěl psát literaturu. Můj vzor byly týdenní zprávy, jaké se píší v továrnách. Musí být přesné, stručné, výstižné, srozumitelné.